Nazdar lidi, vítá vás Ríko dnešního dílu ze Studies Factory. Co jsem četl komentáře prvního dílu, tak ohlasy se líbily. Lajků je tam taky pár, takže je super. Rovno se na to vrhnem, co tady máme dělat. Vylepšit hub potřebujeme pořád a pořád dokola. Co jinýho, že jo, taky? Železo. Samý železo. A ještě beton. Pro boha. Kabely. OK. Hej, tohle se mi nelíbí. Jak je to tady blízko, ale to posunem. Dobrý. Co tady? Jasný, hromada železa. Toho bude potřeba hodně tady. Kde je to železo, nevidím tady. Rovno si tady postavím i obráběcí, nepostavím, jasný. A postavím si obráběcí centrum, aby to rovno dělalo pláty. Jo. Jo, co jsem to chtěl, jo, ty kabely. Já málo samozřejmě. Všechno ručně krucíš. Já bych mohl postavit druhou huť. No to zatím počká. Tak, beton. 8. No budíš. Kabely. Bych mi dost. Jo, ještě to chtělo tady ty vylepšený. To jsou potřeba pláty. Jasný. To mělo stačit. Nepryč. Obrávěj si, jo. Vstup. Dobrý. A ještě tak. Jo, chápu. Chci železný tyče. To mě máme, ano. Ty pojď dolů. Tak, ještě připojíme tady toto. A potřebuju pláty určitě. Pro začátek. No, moment. Jo, jasný, já ještě nemám toto. Co zatím ukradnu a to ať běží. Jo. Hodně jsem ty kabely, kterých mám dost. Beton přihodíme, to taky můžeme přihodit, to taky můžeme přihodit. Vlastně pro beton, který je tam tím směrem. Jo, já doufám. Jo, tady hnedka vlastně. Můžeme sbírat po cestě bordel. Ať mám to na biopalivo. Nebo biopalivo, jo, na biopalivo. Aby. Stovka by mohla stačit. Prozatím. To je na další 50, myslím. No tak něco. Betonu. Tak uvidíme. Tak si skočíme znovu. Všechno poberem. Jo, jasný. Ježiš, já budu mít železo, jak se vidí. Jo. Sorry, Facebook. Tak. Jo, už vím. Tyče musím vyrábět. Pláty se mi vyrábí. To je jiná zábava vyrobit. Jo, to zežere hromada železa.
A dobrý, už mám bohatě. Jo, ten beton jsem chtěl ještě vyrábět, že? Beton, jo. Aha, tak třetinu to zžere, no nevadí. To zdělám všechno, protože část s tím pískovce nebo vápencem. Vápenc to je, myslím. Tak, ale to vyrábím moc pomalu. Takže na zbytek se asi ještě podíváme. Tady. Jasný, a proč tady mi dojde železo? A tady už taky nebude, ne. No a tady se taky schromažďovat už nebude. Myslím, že má málo hutí. Potřebuji ještě jednu huť. Vám, že to půjde propojit. Jo. Železo. Já železnou rudu. Různě by mě zajímalo, proč to mám tady. Když stejně těžím železo trávy, předělám železo tady. A všechno, že všechno, to je zajímavé, že všechny ostatní mašiny začnou těžit nebo něco až časem. A tohle začne těžit mnohem rychleji, než se to než se to rozjede. A postaví. Docela zábavný. Tak. Sem přidáme železo. Měl by všechno. To už je hotový. 20, no budíš. Aspoň něco. Tohle nepotřebuji. Zatím taky zahodím sem všechno. Měl dělat zase pláty. A těch mám dost. To je málo, ale nebo pár. Ne, dobrý. Vlepšit. Já vím, že fixu jsou to. Já jasný, máme druhý. Jasný, hodně štěstí, chápeme. Vylepšit. Maják, skener se bude honit, vesmír má toto, no tak tam to se ještě hodně dlouho počkáme. No bio, tady ten, ok, jdem na to. Juj, to bude bordum. Pro začátek by to chtělo postavit určitě miny. Nebo jakože doly. Jasně, potřebuji tady toho jednoho mina. Dejchnu odsud. Joj. Otázka, kam to postavím. Jestli sem nebo tam. Ale spíš bych to mohl postavit rovnou sem. Jo. A dada. Hnedka by postavit huď. Počkej, to má 120. Wow. Dobrý ložisko. Huď. Myslím, že ta zažere 30. Takže na 4 mám. To je dobrý. Problém je, že nemá logistiku. Bude tam jako logistika další, nebo to musím odemčít? Ne, tak to musím odemčít až v dalších fázích. Sakra. Jo, vím, co potřebuji. A vlastně tak, že mám jednu huť na jeden ten zatím. No, alespoň něco. Tak. A no, sakra. Ačkej, tak smažem to. Smažem tohle. Tak se tady odstavíme. Jasný, nemám zase cívky pro jistotu. Měděný. Taky dobrý. Ale jas měděný drát. Dobrý, mám.
dáme to sem. To propojíme taky sem a tam. Tady poslední natáhnu sem. Ať odsud můžu napájet oboje. Ano. Tak. Ty budeš vyrábět to, ty budeš vyrábět spoustu. No, vidíte to? To se teprve nezabržil. Až teď to začnu těžit teprve. Nějak tam ten mini těžič. Se těží ještě dřív, než se rozloží. No, až teď. Jo, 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 to bude fajn. A odsud rovnou můžu udělat. Tady obrám. O, vypadně. Tohle to. Mě to rovnou předělává na pláty. Jasný, takže potřebuji ty pevný pláty. Asi můžu vyrobit jeden, výborný. Šroubky, jako vždycky. Jo. A vyrobím rovnou všechny čtyři. Co bude hodit na další výrobu. Obrábění, tak. Kurcíš. Pláty, určitě pláty, hromadu plátů. Co to je, proč to laguje? No, aspoň se mi to zdá, že to laguje. Ale asi ne. Já vidíš to. Já vidím to. To teď vypnu a dám to na tohle. No i když tohle teď zruším úplně. Teď to dám sem. Co to bylo? Asi dobrý, OK. Dodo je postane tady další mine, jasně, to jsou potřeba další malý miny. Krucíš. No dobrý, tak vyrobíme si další dva do zásoby, nebo tři. Bude stačit. Tak. No a teď dal jsem tady to celý zbourám a posunu to tam dozadu. Nebo částečně dozadu. Huď. Tak. Obrábení. Cvak. A kurňa. Dal proti, zase to nevyšlo. Špatný tačítka. Huď. Jasný. Trojku. Mě to musím předělat moment. Dopravník, ten je na jedničku. Tak. A energie půjde na dvojku. Tahle. Jo. A trojka, čtyřka budou takový ty, no raz, dva, tři. Aha, najednou to jde. Zajímavé. Va, jo. No, myslím, že jsme vajíf elektrikou, ale. Ne, tak dobrý, no. Skoro, železo. A ty vyrábej tyčky, jo. Jo, tyčky a železní pláty se vyrábějí, to je fajn. Ale já budu muset tady ukrást všechno na biomasu a přidělat to. A jasný, už můžu vyrábět biomasu z toho. Ze dřeva. To jsme nemohli poslední díl. Což je fajn. Plno, výborný. A jasný, došlo dřevo, OK, tak. Ještě lepší. Tak, dobrý, jsem doplní generátory. Oba. Proč se stalo přesně to, co jsem si myslel. Že se stane. A to, že jeden už nebude stačit. Nepotřebuju. Už pro nic něco budem dělat. Jo, určitě bude potřeba hromada mědi, takže já si natáhnu sem pás měděnýho dolů. Takže produkce. Důl, máme všechno. A na pás, kolik máme plátů? 14, málo. Jdem pro pláty.
Proč to stojí? A jo, to nemá elektriku. Sakra. Já si myslím, že tady celou dobu vyrábíme pláty a nevyrábíme. Nevadí, já tady ukradnu železo aspoň. Ať ho mám dost u sebe. A vyrobím si nějaký pláty sám. A snad to bude dost i na kabely, který rovnou potáhnu odsuď. Dobrý. Kam to napíchnem? Málo. Cakryš. No, tak jinak. Tak, tak a tak. S nějaká balma je to hrozná zábava, že jdou připojit 1-4. Hrozně baví mě to. A pojď ještě. Jo, to nebudu se natahovat na dvakrát. Příliš dlouhý, už je to tady. Tak. Ještě vždycky to můžu natáhnout rovnou na ten důl. Pokud to klapne. To nechci postavit na toto. Tak. Sebrat. Tak. Dvojku. Já to sloup tam. Dobrý. Aha, málo kabelů. Můžu, super. Tak, a tak. A výroba. Výroba je měděných těchto nonceho dobrá. No a já s tím tady takhle půjdu hodně daleko, až ke mně do bejsky. Nebo poblíž té bejsky. No i když. Čistě teoreticky bych mohl výrobu mědí mít tady hnedka. Když si tam nezadělával místo zbytečně. A odsud jen povedu měděný plát, měď jak samotnou. No takže huď, tady. Začne hnedka tady z kraje. Aha, ten narvat úplně do té skály, ok. Tak, dvojka, kde je ten sloup? Tady. Jo, měděná, jasný. No a to poběží ještě, až jsem tady někam dopryč. No moment, já se ten mědí stejně vyrábím. To, jen drátky zatím. A nevím co, jako lepšího se z toho vyrábí, takže... Moment, to vyrábí 30 za minutu a na drátky je potřeba jich 45. OK, takže potřebuju dvě... Ne, blbost. To je 60. Budu potřebovat... No to je jedno, to se pořeší potom, až budu mít... Toto pošeřím úplně. Dám si sem toto. Dá zobárnu. Ať se mi jich tady stakuje víc jak to pětistovka. I když pětistovka je samo o sebe dost už, ale i tak pětistovka mi bude málo časem určitě. Znám to z bývého singlu. Já nahraný 20 hodin a jedna pětistovka tam, dvě tam, to je hnedka to mizí. A mě do těch questů nevylepšování. Vám to mizí hrozně rychle, už teď to chce 500, že jo. Jak jsme na tom tady s výrobou. 36, než jsem se vrátil, no super. Se pojáme sem. 50, to bude na dlouho. Ještě beton to chce, ježíš. OK, takže se nájdu všechno, co mám zase u sebe, do tohoto questu a jdu pro beton. A rovno tam plácnu druhou, ať si od tam odnesu. No moment, my vlastně už produkce, mám další ten? Nemám. Aha, potřebuji beton, který jsem právě hodil do byt. No, stejně bych měl málo, no ten vadí. Ten pro beton a já si sem natáhnu zpracování betonu a ať mi to rovno vyrábí taky beton, jak to umět na druhou stranu. Na druhé straně. To je taky potřeba. Jak nastavení platform ten beton, tak nastavení skoro čehokoliv. Je potřeba. Pracuji ukradnu. Už. Moment. A tak si nepostavím, sakryš.
Oh, sorry. Došlo mi to, krucinál. OK, OK, OK. Běžíme zpátky. Musíme postavit tyčky, bude to na něco všechno. Ježíš, ta hra je tak strašně super. A ta grafika. Už jsem si hrozně zamiloval. Jo, hodně tyček. Hodně plátů budu potřebovat i. Takže budu hodně potřebovat na... Na... Kdo má kabelu? Já nemám kabely a došly mi cívky, sakra. Hodně betonu, určitě. A potřebuji pro cívky běžet. A naštěstí už to není tak daleko a už jsou hlavně jsou vycraftěný, to je to nejdůležitější. Už nemusím se zdržovat craftěním. No, sice stovka, ale to mi bude na propojovací kabely stačit. Na to bych si sem natáhnul mít beton z druhé strany. Hop. Tady kabely. A no, 20 jich musí stačit. Takže otázka, kde můžu vzít napájení. No tak to uděláme zase obdobně. Tak. A běžíme tamhle. Jak předtím. Akorát, že na druhou stranu. Příliš daleko, jasný. Tak a ještě jednou. Tak můžeme drát přímo z čtyřmi, to by mě zajímalo. Jasně dlouhý. Tak. Postavit důl. Připojíme na elektriku. Elektrifikace připojená, 60 za minutu, to by šlo. Hnedka tady postavíme výrobu. Sakra, ale já mám vylepšený pláty. No, to se tady postavím, už tady nechám. Co se mi to furt stavět? A na to budu potřebovat šroubky, jako vždycky. 2, 3, jako, skoro akorát to vyšlo. Jo, dobrý. Tady obrábění, točit. Jasný, málo plátů pro jistotu. No nevadí. Ale ať aspoň to vyrábí ten beton. A beton. Furt ho bude vyrábět víc, než potřeba, teda těžit. A jasný, tady. Ne, počkej, tady. A nemám železné tyčky. A když ani nevyrobím. No nevadí, tak si jich tady bude stakovat z toho betonu. Aspoň něco. Nebo 200 těch je? Nevím už. Myslím, že mi právě umřela tak energie. To jsem zaslyšel správně. Jo, umřelo. Super, musíme postavit biogenerátor. Jo, který ještě nemůžu vyzkoumat. Který ještě nemám vyzkoumaný, no výborný. OK, OK, OK. To znamená... Že musím odpojit tohle. Ať mi běží aspoň hlavní produkce. Aspoň tady ta část a tam ta. Klidně ať běží, no protože potřebuji vůbec čety. Mně bude stačit chybět jeden beton. No super. Hrozně super. No. Takže to znamená, že běžím pro beton. Teda ještě vyberu tyhle věci a běžím pro beton. A musím... doufám, že se vyrobil aspoň ten jeden. Moment, mám na tuhle věc? No, nemám. To stojí tolik? Pro boha. Aha, já jsem tolik utratil na druhé straně, OK. Dobrý vědět. OK, už to nechci. A jo, počkej, já držím shift. No, tak to si tady můžu postavit. Čeká horší.
Dobrý. Jo, by tam tady pro jistotu není ani jeden. Ale jsou tady aspoň tady na dva. No a to bude muset stačit. A tady je nějaký ten vápenec. No, možná by byl, ale nejde zít, tak není ale energie. OK. Běžíme zpátky. A pendnec bude. No ale nebude železo a pláty. Železní tyčky a pláty a cívky ty taky asi nebudou. Asi. Joj. No a to bude málo. No nebude, asi. Zkusíme. Jo, dobrý, takže tyčí je akorát posledních 10, ty tady určitě budou. A cívky, ty se uvidějou. Ale podle mě ještě nebudou. No, zase jedna dvoustovka. OK, takže já budu příště počkám, než budou ček 500 cívek. Tyčky ty už budou určitě. A příště si hnedka odemknem novou podpětkový hub. Ať je zábava. A vrhneme se do dalšího rozvoje naší základny. Hrozně zábava. Našetříme nějaký suroviny na stavbu, takže železo, tyčky, beton a tak dále. Spustím. No, ne, to pustím s váma. Ale já jen počkám, než se udělají ty cívky. Ale půl hodinku za sebou videa a já se s vámi budu těšit u dalšího dílu, který bude zase příští středu. Těšte se na sobotu, nebo na pátek, jedno z toho. Nebo každý pátek a sobotu se snažím dělat nějaký stream z něčeho, většinou Fortnite, občas CSko. A klidně můžeme streamovat i tady Satisfactory, nebo jinou hru, co si vyberete. A budu se na vás těšit tam. Čau.